Konečně po dvou letech jsme doputovali do Etiopie. A naše poznávání a objevování začíná v královském městě Gondar. První zastávkou je kostel svatý Trojice, který jako jediný přežil nájezdy sudánských hord v 19. století a zůstal tak připomínkou a kolébkou etiopské ortodoxní církve. Náboženský ceremoniály tady etiopsko-ortodoxní církvy probíhají zhruba 3 hodiny a tyhle náboženské relikvie se používají především pro starý lidi, aby se ty ceremonii zkrátili a odstáli, protože tyhle ceremoniály musíte navštěvovat v každém věku. A takhle si myslím na ty nejstarší. Tyhle zdi jsou pomalované, to vidíš. Akorát, když se podíváš dolů, tak si všimneš, že ta stavba je vlastně bláto a suchá tráva. A aby na tom udrželi tyhle vyobrazení, tak to potáhli balbeněným plátnem. A na tom plátně jsou ty malby. Tak to tady vydrželi tak dlouho. Nejsymboličtější památkou a samotným bodem města Gondar je hrad krále Fasila. V podstatě se jedná o několik hradů dohromady, které jsou uzavřený v obrovském komplexu. Jenomže nás mnohem víc než krátká historie tohohle města zaujal neuvěřitelně bohatý přírodní život, který je všude okolo. Co tady? Lopez.